Přátelé, bratři a sestry, zábava může začít. Budeme si číst bajku, recitovat si a přemítat o svém nitru. Ale nejprve hudba a tanec. Bratr Kohy představuje Muka. Muka duše hledající pravdu. Pravdu představuje bratr Hadaty. Pravda je neuchopitelná. Poletuje si jako světluška studenou nocí. Duše pohrává se s ní Matej. A Muka bolestně tápou na věky a marně. Bratři, omlouvám se za vyrušení, ale musíme zahájit trpaslíkon. Tak, bratři a sestry, my vás vítáme na 6. ročníku Trpaslikonu. Tentokrát na téma Naše vyšší já. Protože my jsme vlastně zjistili, že když jsme měli před 2 lety téma pospátku, tak na ty návštěvníky to zapůsobilo. Takže vlastně, když opustili prostory, tak byli zmateni z dění venku, že se tam čte zleva doprava a věci se dějí popředu. Stejně tak, když loni opustili naše 13. podlaží, tak se někteří zhroutili z náhle nabitého pocitu svobody. Promiň, bratře, že ti skáčí do řeči. Nevadí. Ale chtěl bych vás také přivítat na letošním Trpaslikonu, který je extrapolovaný z našich nejlepších já. A chtěl bych... To jsi řekl krásně, bratře. Díky, bratře. Já myslím, že když k sobě budeme přistupovat takto přátelsky, jako my dva, tak nám tady bude celý víkend krásně. A to je důležité. A mně už je velmi krásně. Ano. Už jsem ti dnes řekl, jak jsi mi drahý a jak mé srdce zazáří jako nova, když spatřím tvou líbeznou tvář. Vím, je to trapné ti to opakovat neustále dokola. Tak my teď, bratři a sestry, vám řekneme samozřejmě něco k programu, k tomu, co se tady bude dít. A nejprve anketka. Anketka, kdo pak je tady dnes na Trpaslikonu? No dnes všichni poprvé, ale kdo je tady obecně poprvé, bratři a sestry? Zkuste zvednout ruku. Jsem rád, že jste nás zastihli zrovna v roce, kdy jsme na vás hodní, kdy vám budeme rozdávat luštěniny, tvaroh a kdy vám s námi bude krásně.